Moc vás zdravím z obchodního centra Chodov. Již v minulých dílech jsme se bavili o velmi trendy barvě této sezóny a tou je žlutá. A ta se promítá i do bot. Žluté boty jsou ale docela výrazné, s čím je tedy nosit? Mám odpověď. Skvěle se bude doplňovat s letními bílými šaty nebo například i džínovými kraťasy a sukni. Jste-li spíše na složitější kombinování barev, tak letos je velmi populární spojení levandulové a žluté. Krásně vzájemně harmonuje v jakémkoliv outfitu. Letos v létě u sandálku a i u lodiček je spíše v kurzu stabilnější a tlustší podpatek. Bude se vám na něm jistěji stát i lítat po schůzkách a přitom vaše chodidlo nebude trpět. Tyto modely jsou vybaveny podpatkem pod 10 cm a navíc je natolik pevný, že si budete připadat skoro jako v teniskách. Jemné páskové zapínání navíc vaší nožce dodá na křehkosti a opticky ji prodlouží. Pro ty, kteří podpatek neoslavují a na běžné nošení ho zavrhují, jsou tu vždy varianty placatých, ale velmi elegantních bot. Tyto se vám budou hodit jako sandálky na každodenní chození do práce, na procházky s dětmi nebo i večer ven. Do kanceláří se přísnějším dress codem se nehodí sandálky přes palce, proto jsem raději volil ty botky s páskem přes prsty jako tyto metalické. Mějte se moc krásně a užívejte letních nákupů v centru Chodov. Brzy na viděnou.